What's up, tu Čechmat, a dneska si uděláme tutoriál, jak použít mody nebo modely prostě ve vlastních misích, takže prakticky cokoliv, co můžete tady najít. Musíte první jít do Vlto Live, což budete mít v popisku videa, kde stisknete Models a zde už si můžete vybrat prakticky cokoliv, co chcete. Já vám to ukážu na mým oblíbeným letadle, Su-57, a předem, než dostanu hejt za to, že se mi líbí letadlo, který podle vás není nejlepší. Já vím, že není nejlepší, ale prostě se mi líbí, protože se mi líbí. Takže děkuju, to je první, co bych chtěl řešit a teďka. Takže přijete sem a chcete samozřejmě stáhnout. Já už jsem to stáhnul, ale stejně vám si to stáhnu ještě jednou, abyste to viděli. Jo, potom se vám to tady stáhne, takže si to někde otevřete, případně to bude ve stažených souborech, nebo někde prostě, kam si to stáhnete, to už je na vás. Otevřete si to a takhle si to odložíte zatím, prozatím, abyste to tady měli a mohli si na to kdykoliv kliknout. Zatím zavřete VTLi a otevřete si Steam, nebo na čem máte vaši hru. Pokud máte na Steam, tak to bude mnohem jednodušší, protože si dáte prostě spravovat a procházet vnitřní soubory. A máte vlastně soubory veškeré, co jsou ve War Thunder přímo. Co dělá War Thunder? War Thunder. Tak, teď si to tady vezmete a vezmete si i ten soubor, co jste se stáhli. Otevřete ho a vy, tady to jsou jenom texty, jak to používat nebo jak to instalovat a taky blbosti většinou. Takže vy potřebujete, tu ty dvě složky potřebujete. Jo? Takže vezmete si to a dáte si to sem. To se takhle krásně přesune. A máte celý ten set takhle hotový. Ten takhle skopírujete a prostě ho dáte do té složky, takhle ho přetáhnete, abyste tam měli, že to dáváte přímo do War Thunder a ne do žádný z těch složek. Předtím můžete rozbít hru a nemusí vám běžet potom. Takže musíte mít přímo, že to dáváte do War Thunder. Potom, co to dáte do War Thunder, tak prakticky máte hotovo. Pokud vám to najde, když budete chtít těch modů mít víc a najde vám to, že to máte stejný, tak dáte přeskočit tyto soubory, protože se to jmenuje úplně stejně a myslí si to, že no, chápeme se. Myslí si to, že prostě je to stejná věc, si to nechcete vyměnit, ale ono to má všechno jenom stejný název. Takže asi tak. Tak, každopádně. My si to zavřeme. Momentálně už nám stačí jen a pouze otevřít War Thunder. Takže otevřete si War Thunder. Tak, a když už máte zaplý War Thunder, tak konečně půjdete do sem a dáte User Missions. Tady uvidíte veškeré věci, co jste si tam stáhli jako za misi. Já tady mám AC-130, mám tady Tučko, mám tady tu Su-57, kterou vám ukážu. Su-53, no tady ta ještě nefunguje. Ono, některý samozřejmě fungují, některý ne, je to prostě, víte co, no, ale to některý mody nefungují, některý jo. Mám tady Raté, mám tady Leoparda, no, klasickýho Leopara z vodka loutýrovýho, pětkovýho, ale tady se to jmenuje přímo tak, jak se to má jmenovat, jmenuje Leopard. Každopádně, to je jedno. My si ukážeme Su-57 pro příklad. Samozřejmě zvolte si to, co chcete, jo, to už je na vás. Většinou to nechávejte v tom, v čem to máte přednastavené. Tak, a vy jste konečně v té hře, tak můžete prakticky dělat cokoliv, co chcete. Je to prostě modovaný, jo, tady ten mod třeba s tou Su-57 doporučuju, to je kvalitní, tady je to spousta zábavy. Nemá to sice teda kokpit, což je škoda, ale je to fakt pěkný, funguje to, jak by to mělo, má to i funkční podvozek. Jo, takže já si myslím, je to fakt jako detailně udělaný, si myslím. Rakety taky fungují samozřejmě, protože jak jinak.
Jo, je to, já to samozřejmě mám nastavený zrovna takhle, aby to bylo, jo, to řízení toho letadla myslím konkrétně. A samozřejmě vy si to můžete nastavit jak chcete, jo. Je to úplně na vás. A já osobně, ale tady ten mod naprosto miluji, protože je strašně detailní. A jako na War Thunder myslím, nebo na mod do War Thunderu tak. A jo, jakoby je to na vás, co si stáhnete, je tam fakt jako hodně zajímavých věcí na tom hoteli a je to fakt na vás, no. Je to prostě úplně na vás, no. Každopádně jo, tohle to asi bylo všechno, protože ono toho jakoby stejně moc není co dodat. Bude to celkem jednoduchý nainstalovat ty věci. Nebo samozřejmě, myslím si, že tady že jsou jedinci, kteří by to nezvládli, ale myslím si, že není to nic zas tak těžkýho. Takže když budete fakt akorát pozor, co jsem říkal v tom videu, není žádná šance na to, abyste to nějak zborali. Samozřejmě některé módy nebo některé ty mise, tak se dělají přímo specificky, takže samozřejmě vždycky se můžete podívat na to, jak se to dělá přímo v tom BL-ku, co jsme tam i nedávali, to je ta složka, kterou jsme jakoby přeskočili úplně. A jo, that's it. Prostě buď se řiďte, buď to máte přímo napsaný, anebo mým videem. Já dokud jsem to video stihnul, nebo že jsem to video, že jsem ho povedl natáhnout dostatečně, abych měl 8 minut. To byl jediný můj záměr. A jo, doufám, že jsem vám aspoň trochu pomohl. Chtěl jsem udělat CZSK video, abyste mi rozuměli pro lidi, kteří neumí anglicky. Mohl bych udělat samozřejmě anglickou verzi, ale myslím si, že by to bylo zbytečný, protože tam už jsou mnohem větší. A chtěl jsem udělat něco, co je jakoby furt ještě. Prostě, že to je nejnovější verze, aby to fakt fungovalo. Protože jsou tam starší věci, nebo starší, kde prostě jsou ty složky jinak a nevím, je možný, že se nám to tam nepovede dát, nebo že třeba, víte co, je to prostě komplikovaný a myslím si, že určitě jsem pomohl, doufám. Doufám, že jsem vám pomohl s tím, co potřebujete. Kdybyste chtěli, můžete napsat do komentářů, můžu udělat skiny, můžu udělat třeba nějaký jiný mise nebo něco cokoliv, co vy chcete, můžu udělat, jak se dělají skiny přímo vaše na letadla, ale nechám to přímo na vás. Takže když něco budete chtít, budete mít otázky, určitě pište do komentářů. A zatím, Bugs Juice!